Čau lidi, já vás vítám u druhého let's playe na FIFA 16 na kariéru za Villarreal CF. Dava je tu. Čau opět. lidi, Villarreal, Lewandowski. A jdeme na to hnedka, budeme hrát proti Neapoli. Hrajeme oba dva, počkej, To jsem nechtěl, no. možná to máme do toho poloprofile, jak jsme v rýtí. Tak, jim dáme Dobrý, takže. poloprof. Dobrý, fuj. 4 minuty, jdem na to. Opa! Tak, točím to vlastně ten den, co mám oslavu, 14 let. Je chudáček, že jo. Takže cajk. Tak. Bakambu, Pakalbu. to je dobrý útočník. Zpomovat. A jdeme hnedka hrát. Pardon. Jdeme hrát, Já jsem modrý, ne. já jsem červený. Hokej. Napadáš? Hamšík, Se 17. Slovák jeden. Já jsem obral. A Castiello, Pojď. pojď. Krásně, A sorry, to krásně. mělo jít až. Pojď. Pojď teď. Krásný. A pojď ještě, pojď. Bum! Co to? Jo, Cajk. krásná naše spolupráce. Počkej, kde mám spoluhráče? Za spoluhráčeva. Však já jdu za tebou. Ne, ale jako za na střídačce, kde jste kluci? Kde jste kluci? Tady jsou. Tak ne, nevadí. Já tam jdu. Na umělku. Krásně jsme to teď s Davou. Já jsem nevěděl, jak to mám udělat, protože abych to nedal. A ty si vůl do prázdně bránou nedal. Tak. Říkám, nejtěžší je bránění, hero. Jak jsme se dostaneme k balonu, tak jsme v řiti. Teda tak, říkám v řiti, myslím, že jsme v pohodě. Chozeka je chon, čím jako sméknu. Kámo, ten má sprint. Denis. Já jsem chtěl si mluvit ve skutečnosti tebe, ale nevadí. Costa, ten má sprinty. Teka je chon. Denis Suarez. Pojď. Bruno. Krásně. Kastě. Jo, kámo, ten je rychle, čum na to. Tak, druhý tel. Dej mi Bakambua, no. Hej, na centři to tam. Pojď teď. Opa! Aha, tak to seš ty, nevadí. Jo, počkej, to jsem byl vlastně já, aha. Já jsem si prověřil říkal. Aha, OK. jdeš? Dneska máme cíl dohrát Ten pohár. ten vyzývatelský mezinárodní pohár. No a už se příště podíváme do té naší ligy. La ligy. Pojď. Areola. Tam ne? Aha, sorry. Bakambu, pojď polení. Bruno, Denis, Sorry. škoda neva. Nevadí. Hamšík, Tupně blbý. Tak kamera mi přijde. máš? Yes. Hezky, pojď. Co? To už prý faul. Hop. To bylo pěkný. Pěkně, takže tak to jsem jí řekl, že to poloprov tak umí. Duti. A pojď! Ty vogo, sorry. V pohodě. Ho vybojuju. Hezky. Mám ho. Nemáš. Nemám. Teď ho mám. Jdeš. Nemáš. Denis Suarez. Jdu. Jsme se, a ještě koupíme Shakiriho. Tak, Pojď, soldado. Bruno, pojď, Castiello. Pojď, pod sebe, soldádo! Tyhle, už jsem si, že střílím. Ty jo, Skoro. škoda. Soldado. Roberto Soldado. Viktor Ruiz. Hamšík. Ellen. A prošel! Taky smačká trojuhelník. Mhm. To je na prd, že nevíš prostě, kdo toho golmana bude mít, takže Zara. musíme oba. Pojď. Hezky, pojď, pošli. Nevadí. Kámo. Hlavně se vrát. No tak nic. Budete centrovat. Teď, za 3, teď. No. Dobře. Pojď. Okay. Pojď, Bakambu. Dávám. Pojď, Soldado. Dobré, cajk. Jo, tak. To bylo vypočítaný. Hezky. Pojď, Bakambu. Pojď, Soldado.
Teďka ne ještě, teďka tam. Duti druhá. Ty vogo, škoda. Sorry. Sorry guys. Jsem tak nebudu si. Tak. No, pěkný stadion. Seš ty, opa. Pojď. Co to je, kámo, proč mi nahrává? Semačka trojhání. Soldado, Roberto Soldado. A co? A ještě říkáš, že to bylo offside. No, Foul. asi. Ne, foul. Jo, foul. Pojel. David Lopez, Magino. Počkám. Jinak za chvilku FIFA 17, no v září už nás to čeká, no, nový Ultimate, No je prostě nová nový kariéra, nový všechno. nový všechno, no. Nový draft. Hlavně, no. A to hlavně. Hlavně, jo, Costa. Costa, Pojď. Bruno, Bakambu. pojď, Tomáš, kámo, Bakambu je rychle, pokopni, hezky a jdu ti pod, Já si to čekal, to je škoda, to jsi mohl, mohl. ale to nevadí, nebo jsi mohl lobovat, to by mě krásně. Víš, jak já to umím. 45. minuta je za Máme tady námi, poločas, pořád remíze 1-1. a jdem hrát dál. Rozehraju ti a jdeme. Hezky. Jdu ti druhá, Já nedám, kámo. lobuj. Tak pojď. Můžeš. Hezky. A pojď. Krásně jsme se domluvili. Nacentruj to. Tak už jsem to Kvůli nestihl. body. Denis Suarez krásně. Tak ne. Mám já? Zkus. Obstřel. Ej, ty on Já jsem myslel, že to byl náš. Asi tak, no. Že to chytře normálně do ruky. Asi tak, no. Má. Madhum, z toho bychom taky mohli koupit, to je mega dobrý A on obrázek. teďka přestop. Aha, vlastně já mluvím. Pojď. Sorry, já jsem to chtěl na Soldáda. Hamšík. Chtěl na balón. No červená. Na eka, žlutá. Co vzal ze zadu. Davo. Klídek. Klidu, nemůžeš Klidni zadu. se. Ne, to měl být balón. Kámo, hej, ale my nemůžeme jít do prodloužení, musíme dát gola, protože my Ne, že- nemáme že to se kolik hraje. na tu výdrž, jo. Však to se hraje na 2 zápasy, kámo. Nehraje. Hraje. Davo. Když to ještě nikdy nehrál, tady ten pohár. To se tady se nehraje na 2 vítěze. Nehraje. Na odvetu a tak. Nehraje. Kámo, prodloužení dáme, hej. Ale prodloužení chápe, že nám na to nevystačí energie, všichni se pozraňují. Nevadí. No možná trochu. Oni jsou hrozně slabí na výdrž. Že tam má prostě Instagram nad tou jmenovkou, jak má na hlavě, tam to nefotil. Aha, Doufám, že máš ty, ne. Jak jste nám přišli blíž? L2. Pojď. Denis Suarez. Pojď. A pojď Bakambu. Ne, běž sam. Ti naběhnu. Kámo, Dám gol sám. krásný. A pojď dolů. Nope. Já jsem si, že umyslel to teda Denis. Tak nic. Dobře, tak vedeme 2-1, zupa. Krása. Kalejon. Kajechon. Díle. Hisaj. To je divný hra to. Pojď. Costa. Tak to byl divný odkud, co výkon takhle placír. Ellen. Počkej. Wop. Areol. Pojď. Kamo, já vyběl, já jsem myslel, že to bude. Pojď, dej. Hezky. Roberto Soldado může Hej, jít tam. pojď, pošli. Ale já jsem Škoda. dával lob. Asi na to neměl sílu, nebo já nevím. Už je. Já ho sejmu. Opa. Já jsem myslel, že ho sejmu úplně. Insigne, to je taky pěkný. Dacen. Bruno. Krásně na Denise, Bakambu. Roberto Soldado. Pojď. Posílá Bakambua. Jak se ho sejmu toho golmana. Pojď. Kámo, to bych nedal, on by mě dal těla, No jenže. tak šel jsem ti tam, že? To bych těla nedal, kámo.
Kajechone. Pojď, můžu. Pojď, Bruno, Kamo, ten je z energií úplně nahou. můžu. Hezky. Jero, pojď. Ne, to by bylo offside tam. Pojďte tam! Dobře. O, pěkný, no. Tak víme, že čtvereček se dává... Hej, kámo, ten Bakambu. No. Tak. Tak počkej chvilku. Tak. Tak. Takže. Teďka jsem to zachránil z kostou. Hezky. Pojď Bakam, Bruno. lobni. Ne, radši tak. Pojď, hezky. Bakambu! Bakambu! Opa. Já jsem se, že je to gol. Já nie. Jo, kámo, Roberto Soldado, všichni jsou už na nule. Ještě, že jsem dal to gola, jinak prodloužení by už nezvládli. Všichni by se... Tak ale tam by zase dali to, zase nějakou výdrž by nabrali při odpočinku. No jenom trošku, že jo. Tam je malý... Kámo, proč nešel ten golman? Roberto Soldado už je úplně dead. Pojď, můžu? Ten už ani nemůže... Radši to... My to daj. Jsem si zase... Pojď a pojď pod sebe. Bakambu! Bakambu to zase pokázil. A je tu konec. Tak já se podívám do toho Shaqiriho. Jara si jde něco vyřešit. A za chvilku přijde. Denis Suárez v 64. minutě rozhodl. Hráč zápasu Roberto Soldado s výkonem 8,9. Tak jdeme dál. Teďka se dívám na to Shaqiriho. Kolik stojí? Kámo, kanceláře. Mítnuta. 2 mega, to se hodí tiskovka. Proti Spurs. Zneklidníme Spurs. Mušachčo. Což střední obránce, jo? Místo Inigueze. Ano. A teďka se jdeme na toho Xherdana Shaqiriho. Hledat hráče. Xhaka. Xherdan Shaqiri. Ukáž? Tak jsem to... Stojí 45. Ne. Cože? Ne, nevíme kolik stojí. Já bych ho dal za těch 20, já bych ho dal za 25 normálně. Ne, dáme ho, zkus nabídnout 10. 15. Aha, Davo, ty zase nevíš, co to Aha, je. 15 000, dobrý. Jo, Dava už dlouho nehrál tu, víte. Facebook, to víš. Odmítne na Marka Andreho Ter Stegena. Tak. Zkusíme předložit nabídku. Odmítne nám Ter Stegena. Tak A musíme... dal se tam 100 pro 81, který je normálně v rezervách. Počkej, jak odmítli. Nabídka odmítnuta. My jsme nabídli kolik? 10? Co dáže? Ne. 7. 10. Tak nabídneme 15. Je to využívaný náhradník, takže... Dá se tam týpka. Máme 81, říkám, 81 máme overall stopera na tom. Hráč prodám. What?
Nepřijatelná, 32 jo. Kamo, nemáme many. Pina! Pína, Vojta Pína. Tak jo, tak zkusíme nabídnout 30. Kamo, On ten dal nějak 32, hej. Co? 32, vidíš. Ani on to dá za 30. Jinak, ale jestli jako my potřebujeme, my nebudeme mít prachy na toho týpka. To nevadí, ale potřebujeme hrozně moc golmana. Hej, říkám, nemusačí, jo. Já bych ho to normálně nechal. 81 by to mám nějakou 71 na stoperovi. Jako jak bys to normálně nechal? Jako normálně bych ho tam nechal na celou dobu. Ti ukážu, kdo tam byl. Jak na celou dobu? Však on je ale v reprezentaci. Tak on chtěl hrát. Je v reprezentaci. No jo, ale chtěl hrát teďka. Finále, mezinárodní přátelský Zahrajem to. Yep. Ať přebíráme pohár. Já tak jo. Tak jdem hrát no. Proti Tottenham Spurs. OK. OK. Automatik. Pojď. A já bych se dal modrý. Tak jo. A hrát zápas. Jdem hrát a uvidíme no. Z finále. Mohli bychom vyhrát. A Harry Kane. Dej mi ho. bohužel. Tak jdeme hrát zase znovu na Borusii finále. Bakambu! Bakambu! Bakambu sklamal. Sklabal, Bakambu sklabal. Ale Kam je... Amo! Jo. Sorry. Sorry, brouku. Sorry. Jo. Ticho. To stíháš, nestíháš. Škoda. Nevadí, Jarouši, to nevadí. Bakambu. Pojď, šel na to. Ano. Offside. Ne. Pojď, Luči. Pojď na centru to. Mohl jsi být jak Shakiri. Pojď, ještě. Kámo! Škoda, hej. Kámo. Jdu. Jdeš? Kámo, tam měl jít golman. Oh! To je jede pořád. Ten golman to je... Kámo, neblbni. Ten golman on je úplně na hovno. Já jsem si vyběl, ale taková tyčka. Já vím, ale i tak, že on by se měl vrátit správně, on se nevrací. Dej. Počkej. Pojď, až Denis. Opahy. Krásně. Pojď, Bakambu. Počkej. Bakambu. Pojdu. Pojď. Hezky. Škoda, že jsem to neprovedl. Hezky. Ten se musí vrátit po jeho chybě. Já jsem ho musel vzít. Nemusel. Kámo, jo. Nemusel jsi ho brát. Sorry. Jsi normální. Tak je to stoper, takže tam ten týpek tam musí být. Nevadí. Bože můj. Dava přijde. Co máš pořád ty zlozvyky to Tak sejmout zezadu, jako můžeš mi to říct? Ne. Proč to děláš? Protože se... Jako kvůli tobě zase máme down pravýho obránce, jako. No, nestane. Bože, hej, jako... Pojď. A Denis Suarez. Pojď, pošli. Kámo, to... Tak. A kámo, Castiel. dáš to Denisovi, on ještě nedal dát. Opa. Počkej, teďka za našima. Ne. Jako pleskl. Chlapci. Opa. On tam nedoběhne, kámo. Ten se tam vzal, teď jsem s ním skluzoval na druhé straně. Byla krásná ta se souhra, moje a Devová. Aj, teďka jsem nemluvil, jsem něco musel zkontrolovat. Eriksen.
Kámo, Harry. Zase Harry Kane. Gary Kane. Kámo, tak to jsem ani ta štěgy neměl. Opa! Můžu... No tak ne. Kámo, jsem se ho chtěl seknout, sorry. Loris, kámo. On chytá furt no. Co to bylo? Čo to bylo? To čo bylo? Úterý. Mám. Pojď, šupni to tam polaj. Sorry. Já jsem teď na čím přemýšlel, takže... Hra. Ne, právě že říkám si, jestli si dám ještě maso nebo ne. A Pojď, hezky. Tak ne. krásně, ještě mi Bakambu. Bakambu. Zkoušel dát Vertongemu jesle, ale bohužel. Zas. To nebylo zezoru. Pořád budeš dělat ty skluzy. Vykartujeme je. Kam to mám? Pojď. A jsem si to chtěl zpracovat. Tak by, že si to třeba nemůžeš poslat šípku, nepájek. Pojď. Aha. Za jaru. Už jak já jsem nefauloval s kluzem. A to jasně, ještě si to musíš zdržovat, že? Jaké blbé počítač. Mám, To je golman. to je vážně to bych chytal i já možná. Doufám, že nám brzo potvrdí Ne, tak nevybíhám. Ter Bakambu. Stegen, protože Pojď, ten kas. on je rychlej a jeď. Jedu Jdu s tebou, pošli. Krásně. Kámo tam, Ten je offside už. tak teď už jde. Pojď. Bakambu. Tak tohle zase byla opět krásná Umíš souhra. stát to Bakambu? Neumím. Ne. Co to? Jak se dělal borvání, hej? To bylo tam opadající Jo, souhra. L2 a čtvereček. Jo. Vždycky šel a teďka poločas. 2-1, tak jak předtím. Zupa. A to hraju přeslovku. A to hraju přeslovku. Mám nový remix. A to hraju přeslovku. A to hraju přeslovku. Volker. Bakambu. Bakambu. Hej kámo, ten solo tam je dobře naběhlej. Tak ne. Já jsem si nevšiml, nevadí. Bruno. Ej. Nemá energii. Denis Suarez. Kámo, tady nám nechybí. Mám ho tam, brácho. Hezky. Cože? Foul? Pane rozhočí. Pane sudí, tady byl balón. Počkej, radši do zdi, tak ne. Sudí! Areola, jako Arbeola, ale bez B. Já už těším, jak máme pořádného golmana. To nám zatím do začátku stačí, než vyhráme ligu a ligu mistrů. Než ji vyhrajeme. Já nás Kamo, za ligu mistrů je myslím 30 nebo 40 mega. Jenom, to nám pomůže jak svině. Kámo, to je Ale ještě se tam Jaro dostat. dost. Prodáme nějaký hráče a koupíme Edenka. CR7. CR7 nám to nepotvrdí. Potvrdí. Až příští sezónu nám to potvrdí. To mi věř. Kámo, Bakambu tam je v náběhu krásným. Dej mu ho na Čech, ranej. Tak ten nic. Tak nic. No, ale naštěstí vedeme v tomhle Kamo, finále. Nezraněný. A zrovna Castiel. Takže vystřídáme. Aha, tak není. To je jenom ošetřen zdravotně. Ani ošetřen. Jo, teď už bude, no. Teď teda ho vyměníme. Vycajk? On necajk už tam nic nemá. Aha, ještě. Kaštiel. Jaj, Šumo, nebo sej mu zepředu. ne. Na balón. To se dělá kvap penalta by tam byla, hej. Pojď. Kambu, soldado. Pokop se. Luti. Krásně jsme to. Aha, tak to nedá. To je offside, hej. Vlastně, že to byl offside. Škoda, no. Pak kdy ten Bakambu blil. On je C Bakambu, takže Sailor. Gaylord, no vlastně.
Kámo, Jako tohle mi neříkej, že tohle umí poloprof. hej kámo, ale skoro jsem ho sméknul, Harry Okena. Pojď sem. Jdu ti. Na, skapni mi. Plus. Ne. Oh shit. To měla být zasekávačka, ale No, já nevadí. jsem to pochopil. No, když tak zasekávačka je kolečko křížek, To jo. dělám kolečko R1, křížek. Se tak dělali. Tak já vím. No. Ne jako, že já zmačknu kolečko a dám vám R1 křížek, se tak dělali. Ne, jako, Dej, pojď, já ti to ukážu, dívej. dej mi to. To Teď funguje. mnohem jednoduše to. Kámo, pojď. Ten si věří. Hop. La palicí. Mnohem jednoduše hned kolečko křížek, kolečko. Ale mi se tak dělá prostě líbí. Kříže kolečko, ne kříže kolečko, tak. Kolečko, křížek. Ne křížek, no to je jedno, to je efekt. No, dobře mi to. Já udělám zasekávačku pořádnou. Opa! Já si to vybojuju ten balón, já jsem žádnej strach. Vybojuj ho. Jsme tam na něho 3 a... Tak. Ještě, že tam máme toho výborného golmana. Kapa. Ten nás tam podrží, že jo? To je Hej, jasný. kapa. Vrať mi. Dej. Kamaráde. Dej. Takže křížek kolečko nefunguje. To jsme zjistili. Super, dobrý. Překvapivé zjištění. Dobrý vědět. Kaution. Vimr. Hej kámo, toho máme v Ultimate Vimra. Dobrý, rozehráváš. No snad. tam máme jako jedinýho náhradníka. Fakt? My tam už nemáme... Pojď. No jasný. Pojď, dej mi to. No tak pojď křížek. Aha, já jsem golman. Výborně, Hero. Ty jsi vůl. To se... Tady to je finále vlastně. Aha. Teďka dáme gol, dáš si Vorvaňa. A čtvereček, ne? Pardon, že jsme teďka jste neviděli gól, tak ho uvidíte teď, před nám se to ukončí. L2 4 nebo No. L1 čtvereček? L2 čtvereček. Ale ty to neudělal. Špatně, no, protože jsem byl v šoku z toho, že se nám střihlo video. Krásnej tenhle, tak jsem dal já gól. Solíčko přes celý, vynahradil jsem to. Že jsem to Bakamu posral. Suarez, Bakamu Suarez. Soldado nám tam nějak chybí. Kamo, že už říkáme, no bude prodloužení jara, to veme a bum. Myslíš Soldiano? Kam dívej, jako vykroku. Tak ne. Jo. No tak to je golman tohle. To by to ještě také neudělal. Zase je zraněný. Ne, sorry, to měl jít tam toho vzadu. Tam toho zadního týpka. Tam toho zraněnýho. To je gol. To je golman. Hej, kapa, hej, kapa. To bych chytila i moje babička. Kapa, hej. Ta, co byla dneska? No to mají golmana, kámo. Loris. Já vím, no. Ej, kámo, Tak. dělej. Mhm. Pojď, dělej. Bakamu. A je to konec, 3-2 jsme vyhráli. Ty, Já jsem skipl předávání. ty jsi vůl. Se stane, no. Ale vyhráváme Evropský mezinárodní pohár. Takže prachy, money. Villarreal 3-2, ano, Moc ano. to fáne. OK. Takže Ještě zkusíme toho. Ter Stegena, jo. Stoke City. Mítnuta. Nemůžeme přímo povědět, hráč přišel Nepřijatel. teprve nedávno, takže není. To už je starý Mario Gaspar. Jasně, odměna za turnaj 3 mega. Nabídka Tam bylo cena. 6. Jako to je celkově. Ale měl jsem s ledničkou nejlepší než ten náš super. Přijel, super. Takže mu dáme 100. Mm. Jak to chce, na 4, na 5. Tak, on se nám vylepší za chvíli. Krutial. Tak počkáme, než nám to potvrdí. Já jsem si, že A ten Marc-André Ter Stegen je nepřijatelná. co? To bylo, že je nepřijatelná. Však to už bylo z minulého. Dobrý. Tak, přijal, přijmeme ho, no a A tohle bombou to ukončíme. tímhle to ukončíme, takže doufám, že se vám tady nová kariéra zase, nový let's play z kariéry líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like a máme nějakých 900 do... 40. levelu. Aha. Takže... Takže- Villarreal tam je poslední chudák.
OK, takže děkuji, že jste se dívali a Mějte se čus. pěkně a čau.